Není, teda stoupní. Já ležím. No právě, proto říkám stoupní. Kde seš, kůva? Kam on zmizel? Dobře ti tam bouncoval, vole. Piča, to nesil ten štít. Kurva. To je prostě. Na nás. Mrtvej. Valot? Knock? 72 minus? Bacha, jde? Pičo, debilní prostě. Aaaa, kurva! Ježiš, já mám to taxikář. Au. Jakože tam rývej. Pojď dol. Jo, na ve všech mapích. Jakože hlavně v to. Ne, za ty dveře, pojď za ty dveře. Hlavně je jednička prostě. Víš, já budu zavit ty dveře. Pičo, au, dostal se na kokodilou, ale. No, prostě ti uteče a bude obíhat ten barák do kola. Nebude muset ani obíhat, když se netrefím, vole. Po mně nic ne? Piče. Na tom baráku zrovna. Jejda. No, že rozjetá, prosím tě, v plném proudu tady. Mohle, tady zase někdo šíp. Mí to Jirku nemají rádi lidi, chudáka. Hahaha, dostal tebe už nemaj zle. Pro mě je důležitý. Jirko, jsou na mě. Jo, na mě taký borec. Jsem oba dva noknu. Já bych tam být tebou jako nerašoval. Je crack, má dlouhý životy aj. Knock? Aha, dobře. Oh, no, do HPK jednou jsem fakt, ne? I'm hit! Tady si jdem. Je crack, jeden. Ty spěl tomu byl crack, jestli se tam jakože zase, jestli se neobnažuje v nějakých healovacích orgích, tak pravděpodobně to bych řekl, že na mě pohyb. Jo, nahoře. Můžu to trefit. Dobrý, dvakrát. Dvě rany. Nevím, jeden je crack. Jeden je knock, já jsem jednou knocknul. Pěkný. Flank moment. To je nahoře na střeše tady. Dobrý, skáče dolů. Kam dolů? Nej. Kámo, ten má tak nula životů, vole. Ten musí. Jako doslova, kámo, ten nemůže mít tolik. Má no. Aj dvě. Jenok. Já jsem spadl dolů, ty vole. Mám pingy, kámo, mám pingy. Nic. Bylo to důležitý, já jsem neudělal asi, ale neobíhá nás bez tak. Není. Tak ne? Není tak si trenčí soukal. Tady prošla ti tuto tím tunelem. Mrtvá. Yes. Pěkný. Skutku tam byl idiot. 70 minus. Jirka našel idiota. Knock. Piča, on je na mě, že borec. Nezabitelný asi. Nemá rádi ten šutrák. Dva. Telefon je tady. Telefon je tady. Můžeš healovat? Nemůžeš.
Je crack? Hell's evil. Pičo skurvená!